tajči je cvičení, které původně sloužilo jako metoda vnitřní kultivace těla a ducha. Zemí, ze které pochází, je Čína. I v Mladé Boleslavi jsou jeho vyznavači. Rodina tajči je velmi široká, takže se nedá říct, že je jenom jedno tajči, ale těch způsobů, jakým k němu přistupovat, je mnohem víc. Já tady reprezentuju taoistické tajči, které je spojené úzce s tou taoistickou tradicí a vlastně v tom způsobu, který my se snažíme předávat, stal na začátku taoistický mnich, mistr Moilin Chin, a vlastně ten se snažil zpřístupnit toto umění lidem i na západě. V roce 1970 odjel z Hongkongu do Kanady, kde založil Sdružení taoistického tajči, jehož my jsme členi. A vlastně za těch 40 let se tohle cvičení rozšířilo do celého světa. Cvičí se víc jak ve 40 zemích a 40 tisíc lidí se jim zabývá. Já jsem se dozvěděl, že ono to má několik směrů, ať už třeba bojový směr nebo vyloženě relax. Jak je to tady u vás v Mladé Boleslavi? Přesně tak. Těch přístupů k taoistickému tajči je víc. Vlastně pro nás je nejdůležitější ten směr zdravotního cvičení nebo těch zdravotních účinků. Snažíme se tím cvičením tenhle ten efekt maximalizovat a ty ostatní přístupy jsou jakoby až sekundární. Takže pro nás je důležité, že to cvičení je otevřené vlastně všem generacím, lidem s různým zdravotním stavem. Nemusí nikdo, kdo chce začít cvičit, mít nějakou průpravu. Prostě přijde, vyzkouší si to, ta sestava je poměrně složitá, má 108 pohybů, ale dá se říct, že během 4 měsíců, po které trvá ten začátečnický seminář, tak se každý těma 108 pohybama nějakým způsobem prokouše a získá nějaký vhled do toho, co to taoistické tajči je, a pak na to může navázat v pokračujících skupinách. Cvičení tajči, to je cesta na celý život. Nedá se říct, kdy ho budete dostatečně umět. Cvičením se mění tělo, mysl a srdce a stále je co zlepšovat. Naučí vás lépe zvládat stres a budete se cítit šťastnější. Do kurzů se zájemci mohou zapojit i v Mladé Boleslavi. Tak ty hodiny probíhají buď ve čtvrtek, tady v tělocvičně 8. základní školy. Každý čtvrtek od 6 do 7:30 večer teda je ta úvodní hodina pro začátečníky. Pak na to navazujeme ještě s pokročilými od 7:30 do 9:00, takže každá hodina, hodina a půl. Druhá možnost Mladé Boleslavy pro začátečníky je v pátek kolem poledního v tělocvičně střední zdravotní školy. Tam letos se zrovna cvičí 11:45 až 13:15, tam se nám to mění podle školního rozvrhu, protože je to přes den, ale zhruba v pátek v poledne by měli i od října, od září pokračovat další skupiny. S tím se dostávám k tomu, kdy budeme znovu začínat otvírat kurz. Mělo by to být opět na přelomu září a října. To je podzimní kurz a jarní kurz zahajujeme pravidelně na přelomu února a března. Jestli k tomu můžu dodat ještě naše webové stránky www.taoist.cz, tak tam, když si pak najdete Mladou Boleslav, tak až bude nám přesný datum začátku, tak tam to najdete. V Mladé Boleslavi jsou 2 instruktoři a další 2 nadějní zástupci. Aktuálně tu tajči cvičí asi 90 lidí.